Dobrý odpoledne nebo večer, tak myslím, že prvních 15 minut Zbrojovka byla lepší, líp kombinovala a využívala té pohody, ve které je po začátku sezóně, nebo na začátku sezóny. Postupně jsme se zlepšili, dali jsme góla, měli jsme tam dalších několik nadějných šancí. Samozřejmě neustále Zbrojovka hrozila i ten první poločas, hlavně dvojicí Řezníček-Ševčík. Ale myslím si, že tam jsme byli blíž tomu, aby jsme přidali mi druhou branku. Do poločasu jsme těch příležitostí měli víc a i těch breaků. Druhý poločas jsme rychle inkasovali, potom vlastně se Zbrojovka dostala do takové, nazval bych to euforie, chvilku nám trvalo, než jsme se vrátili do hry. Co jsem se teď díval, tak si myslím, že tam byla jasná penalta na Milana Škodu, což nechápu, když je tady VAR, že to vlastně není vyhodnocený jako penalta, za mě jasná. A dostali jsme, inkasovali jsme další branku na 2-1, snažili jsme se s tím něco udělat, vysunuli jsme pak i vlastně Šimka nahoru. Měli jsme tam spoustu vypadlých míčů, ale ve finální fázi jsme byli komplikovaný, místo centru ještě přicházela třeba zasekávačka, Zbrojovka se dokázala slušně zatáhnout, třetí gól už byl víceméně ve hře na vabank, ten bych nějak nehodnotil. Trenére, děkuju, pánové, vaše dotazy. Ty dva góly, ten druhý a třetí, když je podobné přes malé vápno, taková pomalá v podstatě přihrávka golma, neměl tam být? Tak neviděl jsem to ještě, nechtěl bych si to hodnotit. Každopádně to byly góly trošku přes kopírák všechny. A za mě všechny dost laciny, ale znovu říkám, ten třetí už OK, to je vabank, tam nás dostal dolů, hlavně ten rychlej na 1-1, ten byl pro ten zápas takový určující. Tak hráli jsme dvakrát venku, ale samozřejmě, že to je málo. Leží těch tam 9 a máš 2, tak to je málo. Jo. Takže chtěli jsme víc, určitě jsme chtěli bodovat tady. Jeli jsme sem s respektem, ale i k domácím a k jejich fanouškům, protože tady teď po tom postupu prožívají krásný vstup do ligy, takže určitě respekt soupeři. Věděli jsme o jeho kvalitních hráčích. Myslím si, že první poločas jsme měli na to, aby jsme to utkání šli do dvoubrankového odskočení a tam jsme si to mohli uhrát. Tak přesto, že jsme do toho zápasu vstoupili docela slušně, tak jak jsme se připravovali, tak jsme ten první poločas zvládli poměrně dobře dozadu. Všichni jsme byli takový kompaktní a povedlo se nám udeřit ze standardky, takže přesto, že ta první půle byla docela slušná, tak ta druhá byla hodně nepovedená, Brno nás trestalo. Díky, pánové, to je váš. Tak těžko se mi to nějak odůvodňuje. Musím říct, že Brno bylo určitě takový běhavější, soubojovější. Asi to působilo tak, že víc chtějí, že si zatím víc šli a my jsme na to jejich jednoduchou takovou přímočarou hru neměli asi moc odpověď. No. Jen Jarek Ázbe, Nicko Deníku, ten začátek té druhé půle opravdu jako Brno vítlo, takže jste se nestihli ani rozkoukat, že vás nachytal ještě v kabině. Dobrý den, to si úplně nemyslím. Asi oni jako ten první gol, co dali, tak byla taková standardka, kterou rychle rozehráli a my jsme se na ní nestihli jako nějak tam připravit, ale že by jako bylo to pramenilo z nějakého velkého tlaku, to si úplně nemyslím. Spíš jako ten gol, ten jako trochu blbý gol z té standardky nás podle mě jako položil a nemělo by se to stávat, protože na to musíme být schopni zareagovat, jako kvalitu na to máme.